Dobrý večer vážení diváci. Vítejte ve VIP světě. Teď jsme ho trochu vylepšili, respektive udělal jsem si takové rubriky. Ta první rubrika, kterou vám chci říci, je kauza dne. Mě to zaujalo v sedmičce. Jo, tady máme sice VIP svět, což je taky můj časopis. A sedmička tu vydávám taky já. Sedmička je bezvadný časopis, který si kupuje každý mě týden skoro 100 000 lidí. Jo. A je tam článek o Ivaně Gotové, je to teda na titulu. Ale o Ivaně Gotový. A teď, já jsem teda sám nevěděl. Poslouchejte, co se tam děje. Karel Gott prodává, to víme. Když se něco jmenuje po Karlu Gotovi, tak se to prostě prodává. Ať už jsou to desky nebo voňavky, byly nějaký voňavky v, v Německu, to už skončilo. Kdyby existovala jako kavárna Karla Gota, tak by možná lidi chtěli chodit do kavárny Karla Gota poslouchat písničky. Ale to Ivana Gotová nechce. Ona říká, že Karel Got je značka, kterou ona bude jako dávat k pronájmu nebo jako souhlasit s tím, chápete? A v centru Prahy byla otevřená kavárna Café Karel. Je plná artefaktů Karla Gota, desek a oblečení a zní tam jeho písně a jsou tam jeho fotografie a tak dále. Akorát, že Ivana z toho nic nemá. Takže se od toho distancuje a říká si nohou. Dělá to paní Resková se svým přítelem, nevím, na tom otevření toho kafe Karel byl dokonce Felix Slováč. Já myslím, že ho nepochopil. Felix, jakože je to trochu fake, jo. Že to je jenom takový jako obchodní, obchodní tah, aby tam lidi chodili dívat se na věci po Karlu Gotovi a poslouchat jeho písničky a vydělával na to někdo jiný než Karel Gota a jeho děti. Nebo... No, takže takhle. Karlu Gotovi si chtějí dělat kšeft a Gotovo rodina s ním společně nic nemá, což asi není úplně dobrý. Kdyby se to jmenovalo kafe Karel Got, tak by to jako nešlo. Když se to jmenuje kafe Karel, tak by to jako šlo. Já teda nechci do toho mluvit, ale už takhle zkrachovalo jednou muzeum Karla Gota a takovýhle věci. Já myslím, že tu kavárnu potká tak plus minus podobný osud. Tak a další kauza dne, jo. Nebo kauza, to není kauza dne. V tomto týdnu zemřel Jura Jakubisko, myslím, že to bylo v sobotu. A geniální slovenský režisér, který byl ale spojen s Českou republikou, většinu života tady žil. Bytnil za manželku Slovenku, tak žili v Praze. Jo, tady měli zázemí a tady také točil ten svůj poslední velký film Bátory. Chystal ještě Perinbabu dvě a tak, ale už to nestihl. Je známo, že zejména jeho žena Deána, měla politické konekse, zejména k Václavu Klauzovi a k jeho okolí. To byla taková doba. Jo. A teď v sobotu bude poslední rozloučení s Jurajem Jakubiskem. Bude to ve svatovické katedrále svatého Víta na Pražském hradě a mluvit nad rakví Juraje Jakubiska bude Václav Klaus. Požádala ho o to Deana Jakubisková. To není velký překvapení, no. Oni byli přátelé a myslím si, že pan Jakubisko si rozloučení v katedrále svatého Víta a řeč Václava Klauze jako zaslouží. Tak a teď Eva Burešová na roztrhání doslova, jo. Nejenže má malé děcko, má nový vztah, pořídili si nový dům, jde ze seriálu do seriálu, Učinkuje v tom zoo, nejúspěšnějším seriálu televize Prima, tak teď naskočila do muzikálu, tak ona je jako zpěvačka, i herečka. Já myslím, že Eva Burešová se cítí spíš jako zpěvačka než herečka, jo? ale osud jako jí zavál k tomu, že je brána zejména jako zpěvačka, teda herečka v tom seriálu Zo. Tak teď naskočila do muzikálu, což je taková věc, která jako spojuje oba dva ty světy. Jmenuje se The Bodyguard. To je jasný, že je to inspirovaný tím filmem Osobní strážce, kde hrála Whitney Houston a Kevin Costner, že jo? tak to, to víme všichni. Eva Borešová tam samozřejmě vystupuje v roli té divy. a myslím, že tahle ta role jí sedí jako ušitá, hraje tam i zpívá. A alternuje se tam s Terezou Maškovou, jo? což je taková zajímavá holčina. Ona uspěla v Superstar, tuším v této soutěži. Pak otevřeně říkala o tom, že trpěla poruchou příjmu potravy, jo? že měla pocit, že je tlustá, což teda nikdy nebyla, to znamená, že vůbec nejedla, léčila se s tím. Je to holka Střince a teď dokonce teda naskočí přímo s Evou Burešovou do muzikálu v Praze. No tak snad je to všechno už dobrý. A teď bulvár. Jo. Tak v bulváru máte možnost něco investigovat, zjišťovat a jezdit za nějakou celebritou, jestli jela, jestli jela ta celebrita domů, anebo jestli nebyla na večeři, či dokonce u někoho doma a pak to uveřejnit. A nebo můžete být trochu jako pasivnější, jo? A nechat se pozvat na nějaký večírek, akci nebo casting, kde vám to všechno naservírujou, vyfotěj se a máte to do časopisu nebo do televize dobrý. Tady bych řekl, že těch večírků teď moc není, ale divadlo Broadway mělo ne večírek ale jaký casting na muzikál Troja, pozvali tam novináře, aby to vyfotili, ty tam dostali chlebíček a psali o tom, co se taky stalo. Pak teda klasický večírek měla platforma televize Nova Vojo. Jo, tak tam byli různí herci, který účinkují v televizi nová a v těch, v těch seriálech, které jsou buď na Vojom nebo na nově. Mě tom zaujalo akorát to, že tam šel Miroslav donutil a nechtěl dávat rozhovory. To je jako divný. Když jste na večírku televize, který to dělají proto, aby se tam dával rozhovory a pak je dávat nechcete, tak nevím, co jste si myslel, proč vás tam zvali. Že jo? Tak, další věc ostře sledovaná byla Lucie Gelemová. Hlejte, minulý týden tak se pro, proslechlo, že zase jsou spolu s Felixem Slováčkem. Jo. A já si myslím, že to byla trochu hra, jo, protože hned za týden potom ona, potom ona měla vernisáž svých obrazů. Tím, že řekli, že jsou zase spolu, jo. A tak samozřejmě novináři byli celý říční a lační potom, aby je tam vyfotili spolu. Ale on tam, Felix, nepřišel. A teď jsem si dal takovou rubriku, připravil takovou rubriku o ženách, které umí stárnout s grácí. Helejte, ka každému z nás věk jako uh, něco přinese. Stoupající věk, vrázky, pár kilo navíc, také trochu méně sil. No prostě každý, kdo stárne, má pocit, že dříve vypadal lépe. Jo. Což samozřejmě nemusí být pravda. Jo. Speciálně ženy. Mají pocit, že stárnou vždycky tak, že jsou méně atraktivní, že už nejsou tak pěkné, že dříve byly hezčí, což taky není pravda. A naprostý většině žen to nevysvětlíte. Ptát se dámy na věk není teda nikdy společensky vhodný. Ovšem, některé slavné ženy mohou svůj věk jako. Prozradit bez uzardění, protože zrají jako víno. To tím eh, chci říct. Jo. Některé ženy opravdu z, zrají do krásy. Oni většinou si to nepřiznají. Jo. Je to na nás, mužích, aby jsme jim řekli: Hele, drahoušku, eh, zraješ do krásy. Což tak jako opravdu bývá. Nebo drahoušku, v tvém případě je věk jen číslo. Tak kdybych je znal, komu bych to řekl? Jana Paulova. Viděl jsem ji jednou. V divadle Kalich, kde hrála s Václavem Vidrou, bylo to loni, dvě hodiny neuvěřitelného výkonu. A, a potkáte-li Janu Pavlovou s rozkošnou malou holčičkou, nebudete věřit možná tomu, že je to její vnučka. Jana Pavlová oslavila 68. narozeniny a vypadá jako skvěle. A říká, že je to kvůli pohybu. Sama říká, mám velký psa, takže každý den s ním chodím na několika kilometrové procházky do přírody. Jsem furt v pohybu, chodím plavat, jezdím na kole a když občas cítím, že mi kila skáčou trochu nahoru, tak omezím nezdravé jídlo. To říká Jana Paulová, která si z těch let přibývajících jako vůbec nic nedělá. Akorát já nevím, já jsem ji opravdu viděl v tom divadle, myslím si, že nemá ani kilo navrh. To ty ženský teda taky dělají, že mají pocit, že každý kilo, který třeba se zváží a mají navíc půl kila po Vánocí, že je to na nich děsně vidět, nevím. Další celebrita, která umí stárnout s grácí, Simona Stašova. Z nevýrazný holky, která začínala s herectvím před půl stoletím a sama se protloukala letím zapeklitým oborem plných, plný, plným divných vztahů a tak, tak z ní vyrostla nejen úžasná herečka, ale taková šmrncovní dáma, jo. Je, je stejně stará jako Jana Paulová, jej, její 67 a vypadá skvěle. Ona říká, že svoji pleti nevěnovala moc velkou pozornost, ale v 55, že začala jako řešit tu přírodní kosmetiku a kosmetické ošetření a takový. Říká tohle: Trošičku mi vyklepou ty moje pitlíky pod očima, já u toho většinou usnu, to říkala v nějakém magazínu. A potom taky papám na klouby a kosti dvě kapsle denně rybího tuku z norského lososa. To říká. Já nevím, jestli je to prosím nás pravda, jo, jestli dvě kostičky rybího tuku z norského lososa vám pomůžou jako zamezit příznakům stárnutí. To netuším. Já bych řekl, že ne, že Jana, pa Jana Paulová i Simona Stašová to mají tak nějak v sobě. Obě dvě odmítají podstoupit nějaký drastický zákroky. Ale takhle, jestli tomu věříte, tak klíďo pídě si kupte ty, ten rybí tuk. A třetí, dovedete si představit televizní obrazovku bez Saskie Burešový? Já nevím, jak dlouho je v televizi, možná 40 let a podle mě jako nestárne. <laughs> Jinak si totiž nelze vysvětlit, jak je možný, že celých 55 let, jako 55 let, ona vystupuje v televizi 55 let, tak ona vypadá skoro stejně jako stejně, stejně jako dobře. Mírnou závist v ženách vyvolala rozhovorem pro Aha, v tom, co pro svůj zhled dělá. Poslouchejte, nedělám proto nic. Přes deset let jsem nebyla na kosmetice a nemám žádný botox a podobné hlouposti. Každý ráno si obmývám obličej vlažnou a pak studenou vodou. A když vyloženě nemusím, tak se moc nelíčím. Pleť tak odpočívá. Seskia Borešová říká, že taky každý ráno cvičí kvůli bolestem páteře, což je jistě dobře. Její 670 a 55 let vystupuje v televizi. No, to mám co dohánět, čo